Dobrý den, milé dámy a pánové, vítejte u dnešního podcastu, prvního československého podcastu, což je společný projekt Jehlic na cestách a Vlnobraně. Ahojte. Mé jméno je Petra, pro ty, co jsou tady nově, a vítám u nás doma Denisku, která přijela z Bratislavy. Tak. Ďakujem pekne. My máme s Petrou taký moment, že my sa uvidíme väčšinou v bránke a niektoré veci si povieme, že myslela som na to a tá druhá povie, že áno, ja viem, aj ja som na to myslela. Takže dnes sa odohráva toto. Máme rovnaké nechty. Bez toho, aby sme sa dohodli, áno? Máme rovnaké nechty, máme rovnaké tenisky. Áno, nemyslím akože farebne, ale že máme rovnaký typ tenisiek. A okrem toho sme spoločne mysleli na to, že aký bude koncept dnešného videa, takže sme fajn, môžeme točiť. Vítajte. Tak jsme to trefili. Máme nějakou mezistátní komunikaci spolu. Áno, podľa mňa telepatickú, viac ako medzistátní. Lebo naša komunikácia je, že prídeš, prídem. A väčšinou sa to deje na poslednú chvíľu, ale tentokrát je zmena, lebo toto stretnutie sme dohadovali ešte v lete kvôli tomu, že my zajtra sa zdvihneme a ideme do Berlína na Berlin-Nitz 2025 a už teraz sa nevieme dočkať, lebo máme málo zásob. Ne, to není ten problém. Nie, ja potrebujem psychohygienu a mentálnu očistu od toho marazmu, ktorý okolo nás teraz je. A podľa mňa, že všetko, čo teraz ja potrebujem, je ísť medzi ľudí, ktorí sú rovnako naladení a zanoriť sa do vln. Toľko. Přesně tak. U nás je to teď taky, protože dneska a zítra jsou volby, takže myslím, že to stačí jedna věta, nemusím k tomu nic víc dodávat. Takže pojďme na pletení, ať máme nějaká pozitivnější témata. Tak, my máme několik částí toho našeho podcastu a ta první část je ta, o které my jsme se bavili minule. A to je, že my vám chceme ukázat nějaké projekty, které nenosíme. Ne snad proto, abyste si jim vyhli v pletení, ale možná třeba proto, abyste dávali pozor na to, co my jsme třeba nevychytali a na co je potřeba koukat u projektu. Tak Deny, pojď. Tak ja začnem úplne prvým, lebo minulá, keď som bola u Petry, tak vlastne sme začínali tým, že sme sa rozprávali, že kto má ktorý projekt obľúbený. A Petra vytiahla dva víkendery od Andrej Maury a ja som jej povedala, že paradoxne, ja ten sveter mám tiež dvojmo. Myslela som si, že problém je v tom, že ten prvý som urobila že som dala dvojite vlnu a je veľmi ťažký, ale ani jeden, ani ten pôvodný dvojitý, ani tento, ktorý mám, za chvíľu poviem z akej vlny, ani tento nenosím. A teraz tá vec je, že tento je pletený z Malabrigo mecha. Nespomeniem si teraz presne ten odtieň, ale je to taká nejaká mosadzná. A napriek tomu, že ten sveter sa dobre pletie a napriek tomu, že ani nie je taký ťažký ako ten druhý a aj farba je podľa mňa dobrá, tak to, čo mám ja problém je, že mne strašne mi vadí ten spôsob, že tu nie je vyuberaný. Ona ho má na tých fotkách pri tom projekte akože tak pekne padnutý, ale tento môj, ja neviem prečo, proste mňa hrozne ma tu obmedzuje na krku. Takže toto je môj víkender, ktorý napriek tomu, že Petra ho má rada, ja ho naozaj nenosím. A mne sa líbí. Mne sa líbí tiež, preto ho mám v skríni, ale tam to končí. Ja vám ho ukážu ešte takhle zblízky, aký je krásny. A napriek tomu, že som nerobila Hue Loco knitting, ani som nestriedala tie klbka, tak podľa mňa ani tie prechody, lebo Malabrigo tým, že ručne farbia vlny, tak vlastne vždy sú, a aj to vidno na ňom, hej, že tam má tie prechody farebné také intenzívnejšie, tak to mi nevadí, že neruší ma to. A to by som aj povedala, že viem, že sú ľudia, ktorým to vadí, ale nie vždy je to problém podľa mňa. A v tomto prípade tým, že tá mecha má tú štruktúru takú hrubšiu a je to jednonitka ako vlna, tak vlastne podľa mňa tam to nie je taký problém. Mně se teda strašně líbí. Ale je pravda, že jak zmiňuješ to vyubírání tady u krku, tak to vadí hodně lidem. To je vlastně ten důvod, proč lidem vadí.
A já ho mám ráda práve proto, protože mám ráda lodičkové výstřihy. Akože ja tiež mám rada, ale tento proste tam nie, ja nie som si istá, že či ona neurobila nejaký update, kde už to vyuberala trochu, ale ja som plietla, a neviem, podľa mňa sme ho ukazovali v tom letnom podcaste, ten, čo som vypletala, nepamätám si, ako sa volá, s takými hviezdami, jak patchworkový vzor to má. Z bavlny som ho plietla a ten už má vyuberané. Aha. Že tam už je to vyuberanie urobené. A tam je taky to 3 needle binder. Áno, lebo toto je to, on je akože strihovo je rovnaký, iba je vzor iný a vlastne tam už je urobené. Takže jediné, čo by som k nemu ja povedala, že ja keby som ho robila druhýkrát, a dôvod, prečo som ho neurobila, je, že tu je 3 needle a už sa mi to nechcelo párať a toto celé bolo zašívané, nechcelo sa mi to párať akože znovu, tak by som proste iba urobila asi nejaké skrátené riadky, proste by som urobila to sedlo inak, ten výstrih teda, nie sedlo. Ona existuje varianta víkendru s kulatým výstřihem, mám pocit. Áno. Takže možná použít něco takového, no, protože asi jsi nebyla jediná. A já vím, že tohle pokud se někomu nelíbí, tak ten důvod bývá právě ten výstřih. Který mě teda se líbí, jediný, co já jsem s ním měla problém, že jsem ho měla tak dlouhý, že mi možná tady tebe to preto nevadí. Možná. A je fakt, že já mám dva. Já mám ten light a mám ten standardní. A u toho standardního mám fakt ten výstřih až na ramena. A tím pádem ho mám i nízko. Jasne. A tam mi to nevadí. A u toho druhého je pravda, že ho mám tady nahoře. Ale já tím, jak prostě ho mám ráda, tak to nějak ale zase akože pre mňa je to asi, že podľa mňa ja mám tu problém, že mne tu vadí. Vieš, že na krku má, že krk mám citlivý, ale akože inak mu nechýba nič. Je fajn. A možno mu dám ešte šancu, uvidím. Je krásný. Možno keby som trošku napárla toto, že ten 3 needle a ešte to trochu akože pustila, neviem. Že by sa tam alebo uvoľnilo. by si ho budem takto popoťahovať a povolí, neviem. No. Takže toľko to je. Ale je pravda, že ten první nošením fakt jako povolil hodně, že já dokonce pak jsem kamarádka z té samé vlny pletla něco a dávala mi pak zbytek klubíčka, protože jsem ho musela i zašívat, protože mi fakt, pak jsem ho měla pak z ramenu mi padal. Takže víkender, Andrea Maury. Tak jo, tak já jdu na svůj první projekt, který nenosím. No, ježiš, já jsem si tady neudělala pořádek. Tak, můj první projekt, který nenosím, je Carbet kardigán. A teď jsem zapomněla tu autorku. Kate Davis. Tak. A taky je hezký. Ano. Podívejte se na něj. Možno by sme si mali vymeniť. No možná jo, člověče. Lebo akože mne sa tento dosť páči. No, ale on je hezký. A počkej, tady jsem si jako nabarvila knoflíky. Wow. Ty jsou ručně barvený inkoustama. Wow. No, aby se to hodilo. Dost dobré, no. A má hrozně hezký střih. Tady je takhle střižený vzadu do špičky. A no prostě celkově jako on je hezký, ale vlastně důvod, proč já ho nenosím, je jedna, která ta barva zrzavá, která se mi sice strašně líbí, ale asi se mi líbí na někom jiném, ne úplně na sobě. Ďakujem. Tak. A druhá věc je, že... No, tobě ne? Ďakujem ti. A je to. Tak už bude nošený. To je v pořádku. No a to je z jaka pletený, z Bodlangu, krásná i příze. Právě to je i důvod, proč já jako se ho nechci úplně, nechtěla jsem se, ale jestli si ho vezmeš, tak si ho vem. No, vyskúšam si ho potom. Ja k nemu ešte potom tiež niečo poviem. No a jediný, co ještě další věc, která, já jsem ho párkrát měla na sobě a vlastně mi tam vadil tady ten vršek, ten límec, který, jak je dvojitý, tak je takový těžký a vlastně, když je zapnutý ten kardigán, tak je to v pohodě, ale když ho rozepnu, tak on vlastně jakoby ten výstřih spadne dolů. Jasné. A takhle se to jako rozšklebí a vypadá to fakt divně. Takže vlastně ten krásný tvar a ten límec, který je takový jako monstrózní, v podstatě krásný, tak to se pak celý jako tím zkazí, takže tak. No. A já nosím nejradši, jako když mám kardigan, tak to nosím rozepnutý, takže pro mě tohle... Já jsem to pak nosila i tak, třeba, že jsem měla jenom zapnutý, no ale teď ho mám ve skříni a je tak jako bez užitku, no. Okay. Takže Carbet cardigan. Ja ho mám ako rolák. Teraz som si uvedomila, keď som sa na neho pozrela dôkladnejšie a ja som ho urobila, že som na neho robila fade.
Čiže išiel z hora dole a ja mám zase problém s ním, že ja som urobila iba jednoitý ten rolák, akože je ohrnutý, ale nemám ho zošitý. A urobila som ho, že merino s hodvábom. Tým pádom, že som ho urobila dlhší, tak padá, akože hmotnosťou. Že je ťažký. A není práve, že on není ťažký, ale je hrozne rozplandaný, je taký rozplizlý. Takže ho nosím iba na dome, čo je mi ľúto, lebo akože dobrý je, ale akože aj ten tvár má dobrý, ale zároveň ako keby túto to nebolo OK niečím. Že tiež bez toho, že napriek tomu, že nemám ani zahnutý ten rolák, že ho mám normálne ohrnutý, aj tak mám taký pocit, že v ňom vyzerám, že to je iba na dome. To vieš, že pozriem sa na jeho za každým, je pekný, nič mu nechýba, ale neobliekla by som si ho do práce. Taká, že, akože mala som ho párkrát a bola som taká nesvoje, že není to ono. Možná, jak se říkáš, takový to plandavý, že to ti na tom vadí, ne? To ti evokuje takovou tu domáckost. Ale to by mi nevadilo, ne? Vieš, že ja to mám také, že keď je zima, tak tam som viac akože pohodlie u mňa prvé, že to je mi úplne jedno, ako to vyzerá v jednom bode, že keby mi mala byť zima, tak som taká, že nie, viete čo, je mi to jedno, že tak dnes vyzerám, ale toto je také, že je to priveľa proste. Jo, že na doma som s tým OK, ale som rada, že má ten rolák, lebo ja vtedy potrebujem mať nákrčnú akože teple, ale zároveň mala som ho podľa mňa, že raz alebo dvakrát v práci a bola som taká, že že toto není do práce, proste je to na doma. Takže no a někdy to, jak vidno, tak někdy to člověk ani neví, proč nedokáže identifikovat, proč se v tom necítí dobře. A je to nějaká třeba drobnost a prostě není to ono. No. Někdy tak to je, no. Něco jde ošetřit předem a něco ne. A tenhle ten karbet, ten vlastně, já jsem na něj přišla díky Isabel Kremer, která ho pletla a měla ho takový šedivý. A byl krásný a strašně jí slušel. A teď ona ho měla rozepatý, jenže ona jak je utlonká, že jo, tak to tak prostě s džínama nějakýma ho měla, vypadalo strašně hezky na ní. Já jsem si říkala, jo, ten potřebuju. Tak hned jsme ho ještě s Peťou jsme ho vlastně dělali. A zajtra si ho obzrieme. Dobře. V tom Berlíne. Lebo budú zvučné mená, budú v Berlíne. Zajtra si ich všetky obzrieme. Ano. Já jsem Izabel už viděla v Barceloně, ale máš. Je prostě hubená a drobonká, ale je hrozně milá. Tak jo, takže to je Karbet Cardigan od Kate Davis. Já jsem si říkala, jestli by to třeba nevyřešilo, ten rolák, kdyby si dělal jenom jednoduchý. Jo, že by nebyl přehnutý. Lenže vieš, kde je problém? Tam je problém, že on tiež není vyuberaný. Lebo on je, akože, toto je raglan a tým, že ten raglan je tak veľmi, že on je efektný, geometrický, urobí to, čo má urobiť, ale reálne tam nemáš vyuberané to, čo by tam malo byť. Možno by vieš, čo vyriešilo, kebyže sú za ním urobené skrátené rady, ktoré by neboli, boli by vidieť, ale zároveň mohlo by ti to byť jedno. A tým pádom by začalo to celé o kúsok nižšie, tak možno to by vyriešilo problém. Že by to vydvihlo trochu ten krk vzadu. Že možno, anebo tady... To jsem pletla u Petit Knit, že měla ten límec taky jakoby vyubíraný, že šla od nejširšího, tady vyujímala a zpátky to zase nabrala. To by mohlo fungovat, a vlastně udělalo to tenhle tvar, což by asi možná šlo, ale jestli ti bude sedět, tak... To je velké pokušení, já si to tak vyzkouším. Tak je to vyřešený, tak si ho tam dej, ať si ho vyzkoušíš. No a pojďme dál, co máš dál? No ďalej tu mám od Jennifer Steingas Midcoast a to je ten sveter, ktorý som v tom podcaste zmieňovala, že toto je sveter, ktorý je mi to až ľúto, lebo jemu nechýba nič, s výnimkou, že keď ho mám oblečený, tak sa celé to sedlo sa takto zdvihne. Keď urobím akékoľvek gesto alebo akýkoľvek pohyb. Takže ja ho nosím, dokonca to ešte tak robím, že ho nosím veľmi rada s bielou blúzou s límcom, lebo tento trochu pribrzdí, že mi to proste nevyletí až sem, lebo tuto to spraviť takú bublinu a takto to zdvihne, ja som potom taká akože nespokojná. Jediné, čo by som k nemu povedala, že čo je z môjho pohľadu nevýhoda, že to si neuvedomíte, aspoň ja som si to neuvedomila, že tu sú, tu a tu sú 3 farby. Že to nie je vypletané iba 2, ale že keď sa pozrieš, tak tu je, že modrá, biela a tá žltá. A vlastne to bolo také, že to som
už potom mala tú tretiu pustenú a iba som ju tam pridávala, lebo som bola taká nespokojná s tým, že 3 sa mi... Nie, že bola by som mala 2 na jednej ruke, ale bolo mi to také, že hovorím si, však to je iba pár riadkov, že to nemusím... Že sa tým nemusím zapodívať. A je mi to ľúto, lebo ho mám urobený z Rowan Felted Tweed, ktorý sa veľmi pekne dojemná, akože potom opral. A toto je Rosy Green, tieto dve. Farebne je pekný, páči sa mi, príjemný je, podľa mňa úplne, že dokonalý, akorát sa zdvíha. A myslíš si, že to je tvarem, jak ona protože já mám vlastně ten samý problém s tím Harvesterem, který je vlastně taky od Jennifer Steingass a ona tam, mně přišlo oproti těm, i když tady to jsou ty starší svetry, ale ona, když jsem jako koukala na úplně třeba na takový ten s těma lístečkama, ten její svetr, a pak na ten Harvester, tak ona tam strašně rychle přidala. Ano. A vlastně to vytváří, kdo nemá takový úplně velký ramena, tak mu to tady vytváří právě, takhle se to zvedá i s těma ramenama. Jo, a myslím si, že to je způsobem jako přidávání v tom výstřihu. Určite, lebo ona potom má ešte niekoľko ďalších svetrov a ja z nich ešte niekoľko ďalších upletených mám a tie to už nerobia. Sú takže potom ďalšie, akože v jednom bode podľa mňa ona to nejako ošetrila a urobila iným spôsobom to pridávanie, ale to je stále to, že podľa mňa, že tam je rozumné si to proste vyskúšať a aj tak potrebujete upliesť pár tých svetrov, aby ste aj podľa mňa zistili, že čo vám sluší, že možno keby som urobila o 1 číslo väčší, tak by bol oversize a nevadilo by mi to. Lebo to by tiež vyriešilo veľa. Ale zase... Já nevím, já právě mám ještě jeden od ní a ten teda už není, protože jsem ho vypárala a to byla Avena. Ta byla nádherná, já jsem úplně se do ní zamilovala, pak jsem ji testovala, a měla jsem tenkrát 4. velikost, myslím. A ještě jsem měla shelter, takže mi vzorek sice měl vycházet dobře, ale nakonec to bylo trošku větší. A ten právě, jak byl veliký, a ještě tady ty ramena, tak já, když jsem udělala takhle, tak jsem bylo jak hokejista z výstrojí. No, víš, tady s těma, takže to bylo, naopak to bylo horší teda. OK, no tak potom jsme z toho nevyšli nejako vítězně. Máme svetre a nič z toho, no. Ja som zatiaľ nezvažovala, že by som ho vypárala, ľúto mi to je, lebo pekný je, ale realita je taká, že ho proste nenosím. Je to tak. Zabudli sme povedať, čo máme na sebe. To jsme zabudli. Tak já dopovím svůj druhý projekt a pak to řekneme, jo? Dobré. Tak, já mám druhý projekt, který nenosím a to je Stellen od Anke Strick. Takovéhle tričko, který jsem si na to barvila merino s hedvábím a který jsem viděla u své kamarádky, která ho pletla a vypadala úplně naprosto uchvatně. No, ale důvod vlastně, proč ho nenosím. Já nevím, jestli se podíváte na ten tvár vlastně toho sešikmení těch ramen, tak je hrozně na mě ostrý. A to je podľa mňa aj presne to, že sme rôzni, máme rôzne postavy a to, čo na tom treba človeku, na tom dizajnerovi vyzerá dobre, lebo má úplne inú postavu, tak sú postavy, na ktorých to nebude ono. No a mě to vlastně že to jednak teda tady vzadu, možná kdybych ho pletla znova, tak co bych udělala asi, že bych nepletla tak dlouho tady vzadu zkrácený řady. Už je to dlouho, co jsem ho pletla, takže nevím, jak dlouhý tam jsou, jo, ale možná bych je třeba vynechala. Protože vlastně, co to dělá, když to mám na sobě, je, že vlastně vzadu se mi to zvedá. A viděla jsem to, když se podíváte na Ravelry, tak jsem to viděla na mnoha lidech, že se jim to vzadu taky zvedá vlastně jakoby ten celý zadek. Jo. A myslím si, že to je prostě jednak typem toho, že vlastně ty ramena jsou fakt takhle hodně rychle, jako, nebo je to tak, jako to sešikmení mi tam nějak nevyhovuje a ten zadek, já jsem si myslela, že se to vyblokuje. Trošku se to vyblokovalo, trošku jsem to jako stáhla dolů, ale stejně, když ho mám na sobě, tak to má tendenci vlastně tady, se mi to tady jako dává nahoru. Plhá sa hlási. No. Ja teraz, keď sa na jeho dívam, tak vieš, na čím premýšľam? Že ja by som ho strihla, že by som tu strihla niekde
nabrala by som to celé a neurobila by som to, urobila by som iba patent a to by mohlo vyriešiť problém. Keď si povedala, že máš rada lodičkový výstrih, podľa mňa hentam by si dala pololodičkový a vyriešila by si všetky problémy, aby som sa tohto zbavila. A nechceš mi to udělat? Môžem. Nemôžem, nemám s tým problém. Ja lebo akože keď som sa teraz na to pozrela, tak vlastne som si uvedomila, že keby že to naberieš je to pravda, že kdyby byl takhle, veď. Tak proste keď si to predstavíš, tak jo, ale on by byl hezký, ti to vravím. A ešte tam máš akože rezervu, lebo by si to mohla urobiť a to nie je za toľko veľa práce, lebo normálne by som do toho zastrihla, vieš, nabrala by som to, celý ten obvod, ktorý mi pôjde, vynechala by som to, čo ti vadí a bolo by tam, že aj by bolo zošikmenie, aj by to nebolo také zlé. No, není dobře, zač. Ja ti hovorím, není toto zač. bude taký brainstorm, urobím, nemám problém, toto bude taký brainstorm, my z toho vyjdeme dobre, vymeníme a to všetko príde k užitku. Ja už to vidím ako živé. O tom to je spolupráca, viete? Tak toto má vyzerať. Prečo ja mám tak veľa vecí? Ty máš... Aha, toto už som povedala. Ne, to som sa zlákla. Aha, okej. Už som sa zlákla. Ty už tam máš připravenou hromadu. Áno, ja už mám svoju klopku. To som nečakala. Mne sa nestala sa mi bežne, že by mi niekto uplietal. No čo už, ďakujem. No ale náhodou, já jsem si říkala, že právě jako já, když dostanu něco platenýho od někoho, to je prostě největší svátek. Já když jsem dostala od kamarádky ponožky, tak já jsem byla úplně šťastná jak blecha, protože každý si řekne, se to uplete, ona je pletařka. Jenže jenom ta pletařka ví, co je za tím práce, takže prostě to je pravda. Dárek pro pletařku něco plateného je naprosto dokonalý. To takže... napríklad pre mňa je, že ja keď vidím, a že napríklad keď sú nejaké trhy alebo tak, a že keď tam je niečo, že tam je taký ten stánok s ručne pleteným, ja sa nikdy nedohadujem o cene. Lebo si vždy poviem, že nie, viem presne, koľko to je práce, ďakujem pekne, to sa mi páči, prosím si to, nech sa páči, to máte peniaze. Ještě člověk má pocit, že podpořil vlastně stejnou duši, že jo? To je presne tak, presne tak. No a my jsme chtěli říct, co máme na sobě. Tak povídej. Ja mám na sobie a zobrala som si ho so sebou, lebo som si tak hovorila, že ideš do Berlína, mala by si vyzerať, chcela by som si ho zajtra, uvidím, ako sa zobudím, lebo niekedy u mňa akože záleží, ako sa zobudím, podľa toho sa obliekam, takže keď si tak zobudím, tak toto je od Marie Volin Blossom, je z knižky Springtime a tiež je urobený z Felted Tweed, lebo to sú ešte knižky, myslím, keď Marie spolupracovala s Rowenom, pre ktorých ona robila dizajny a to bolo, keď sa osamostatnila, ešte stále plietla od nich. A, že neměla ty svoje příze ještě? Áno, ešte nemala a ani ona potom chvíľu robila s Jamieson a potom až mala svoje. A to, čo som urobila inak, a nie, že by som akože až tak veľmi potrebovala experimentovať alebo špekulovať, ale ja som vlastne uplietla celé to telo, nerobila som toto vypletanie, vysvetlím za chvíľu prečo. A potom som vypletala iba tento kus toto a celý zvyšok som zase uplietla iba hladko a jednofarebne. A tieto kvety, tieto krásne rúže, ktoré mali byť intarzia, moja šetrná duša sa rozhodla, že nebude, lebo intarzia sa robí tak, že vám vysia tie jednotlivé klpka, tie jednotlivé farby a znamenalo by to, že z každého klpka odmotám nejaké množstvo vlny a budem to tam vypletať. A ja som sa rozhodla, že to neurobím tak a vyšiela som ich. Normálne ako keby ste si predstavili, že zoberiete predlohu, ktorú som si predstavila ako krížikový steh a vlastne normálne som na ten pôvodný základ vlastne navyšívala a to isté som urobila aj tu dole. A na rukávoch som nevyšila tie motívy, oni boli pôvodne aj tam, lebo sa mi zdalo, že už by to bolo priveľa. Takže on je pletený z dola, 2 rukávy, telo, tu som to nabrala, vyplietla som a potom som išla a vyuberala. Myslím, že som neurobila také vysoké to sedlo, ako malo pôvodne byť, lebo tiež to vyzeralo, že to bude príliš, že budem mať tie prieramky nízko. Ale v jednom bode som skončila a myslím, že som urobila aj skrátené riadky, tak sa mi zdá vzadu. Tým, že už som vedela, čo potrebujem, že čím viac pletiete, tak tým viac viete, čo potrebujete a čo vám slúši. A tiež teraz vyzerá, ako keby sa mi trochu zdvíhal, ale toto sa nedieje, keď stojím. To sa deje iba, keď sedím a tak sa všelijako. A teraz ešte máš mikrofón. Áno, ešte si tak hovorím, že dávaj si pozor, aby si bola vystretá a všetko a niekedy si nedám. Tak vtedy sa to udeje. Takže toto mám na sebe. Čo máš na sebe ty? Je krásně, ještě řeknu k tomu. A já jsem ještě řeknu jenom něco k tomu tvýmu. Já jsem se ptala Denisky, že je zajímavý, že to není vidět vlastně, že ten steh je tam 2krát.
Ale je pravda, že ta příze je poměrně tenká a jak se říká, když se to napaří, takže se to tak jako, ono se to lehonce asi zaplastilo do té původní vrstvy, že jo, a vypadá to moc hezky. Vůbec bych to neřekla, že to je jako zdablovaný ty očka. A vypadá to moc hezky. No ja som si pôvodne myslela, že to urobím ako intarziu. Ale vlastne keď som prišla do toho sedla a teraz som si predstavila, že koľko tých klbiek by mi tam viselo, tak som si povedala, že nie. No těch barev je tam hodně, no to není takhle vidět. Áno, že nie je to nezreteľné, ale naozaj oni tam akože sú tam, že tam je to vytieňované, každá tá rúža je vytieňovaná. Preto podľa mňa ten efekt to potom taký robí pekný. Jo, je to tak. Hej, krásný. A ešte samozrejme tá priadza má výhodu, že ja mám pod tým, mám síce tielko, ale ostatné mám akože na ruku, nemám žiadne tričko s dlhým rukávom, že je príjemné. Krásné. Toľko. Tak jo, tak a já mám na sobě spot svetr od Envensel, což byl takový můj dream svetr, jako já jsem se ho vysněla, hrozně jsem ho potřebovala a pak jsem na něj hodně dlouho sbírala příze, takže vždycky, když jsem někam jela, tak jsem si tam koupila merino a koupila jsem si k tomu mohair, jo, aby měly prostě podobné barvičky. No a pak jsem se do toho pustila. A trošku mě děsilo na začátku, že se vyplétá vlastně z rubu i z lícu. Ano. A protože tady se začíná vlastně zadní částí. Ale je to pár řád a zjistila jsem, že to není tak strašný. Že nejstrašnější bylo to... Počkáme, až přeletí letadlo. Musíme si pospíšit, už nám vychází měsíc. Lebo bude dneska spon. Tak nejstrašnější na tom bylo to strašení, že jak je to hrozný, ale není to tak hrozný. A plete se teda tady od zhora, pak se dělá, pak se začne plít normálně jakoby do kruhu, tady se přidává v raglánu. Musím říct, že trošku ten návod mi přišel takový zmatený, a že vlastně do dneška jsem ani plně ho jako nepochopila, ten vršek, jak ona tam má to tam takový zvláštně psaný. Já jsem si to prostě pak dělala podle svýho, aby mi to tady hezky v tom raglánu vycházelo a je to myslím si, že je dobrý. Je krásný. Na tenhle svetr spotřebujete všechny možný, když budete mít zbytečky, různých merin a tak dále a těch mohairů právě, tak můžete použít na to úplně cokoliv. A třeba hezký efekt je i když máte ty trojuhelníčky dělaný třeba světlou barvou a vlastně tónujete jenom ten podklad. To vypadá moc hezky taky, jo? Že jsem viděla třeba takovou verzi, že tady to bylo tmavě hnědý, přecházelo to po světlou, béžovou a do šeda. Okay. A v tom byly jenom bílý vlastně ty trojuhelníčky, vypadá to super. Takže a teď vyšly dokonce rukavice se stejným vzorem a mám pocit, že jediný, co jsem chtěla říct ještě k tomu, že má poměrně dlouhý průramky. Okay. To znamená, že taky to není úplně jako... Jo, já bych je udělala kratší. A mám pocit, že ona dělala nějaký update a že dělala nějakou light verzi, nebo nevím, prostě mám takový pocit, že dělala nějakou pak další verzi a to už měla ty průramky kratší. Okay. A co ještě s čím jsem teda trošku bojovala, tady vlastně ten náplet se dělá dvojitě a pak se tam připlétá. Okay. A já jsem to tehdy ještě neuměla, teď už si s tím poradím, ale tehdy jsem to pořádně neuměla a měla se a napletla jsem to na šikmo. Ano, takže ono to možná je trošičku vidět a já jsem pak udělala, že jsem to snad vypárala a přišila jsem to tam, nebo něco takového jsem udělala, že to bylo pro mě jako jednodušší. Jasné, rozumím. A že jsem si říkala, nebudu se sama sebe trápit, no. Takže to je spot svetr od Envensel. Má nákrčník. Krásný vzor, myslím, že. Aj krásný svetr. No, děkuju. Tak jo, tak to je k němu asi všechno. Myslím si, že... Tak dobré. Tak jo, tak jdeme dál. Tak. Ja som zobrala za sebou tento Speckle and Pop šátek od Stevena Westa. Je to viac taká, neviem, či by som tomu vlastne povedala, že šátek. Jak by sme tomu povedali? Taká štola skôr. A zobrala som ju kvôli tomu, že
teraz včera myslím začal nový MCAL. A je to tak? Steven je podľa mňa, on má dar fakt, že každý rok prísť s niečím elegantným a nádherným. A táto je pre mňa špeciálna kvôli tomu, že to sú všetko moje farbené. A to bolo, že ja som si tak veľmi užila farbenie a z každého som mala iba po jednom klopku, že to som si dala takú šajbu veľmi intenzívnu a nie je tak veľmi vytieňovaný ako trebárs ostatné, ktoré som videla, ale som z neho veľmi šťastná, je taký jesenný, krásny a fakt, že mám z něho velkou radost. Úplně se teď hodí na podzem, je krásný. Ano, presne tak. A jak se ti nosí, jako když se ho přehodíš, dobře se nosí? Dobre, aj keď on má taký, nechcem to teraz hodiť cez ten mikrofon, ale on má taký, že má taký netradičný tvár, že môžeš si tam dať nejaký pin, akože asi aj potrebuješ, ale ja to až tak veľmi nerobím, lebo keď urobíš toto, tak v podstatě tiež ho vieš. Aha. Vieš, že... Jo, a drží. Ano. No ono, ta příze je poměrně těžká, mi přijde, takže Áno, ale akože podľa mňa je fajn, som s ním okej. Takto som s ním spokojná. Jasně. Já jdu asi pustit našeho psa. Tak, jsme tady zastabilizovali našeho pejska, pojďme dál. Já mám také Stevena. Okay. To je jedna z těch věcí, na které jsme se nedomluvili a nad kterou jsme tak nějak asi telepaticky přemýšleli. A já jsem vzala šátek, který si myslím, že nebyl nikdy jako MCAL, ale je taky od Stevena Westa. On je z té knihy, on je z takej šátkovej knihy. Z té první, ano. No a jmenuje se Westfjords Wanderer a je takovýhle obrovský, je nádherný, krásný. A já jsem na něj spotřebovala tenkrát strašně moc přízí. Ta konstrukce je moc zajímavá, protože dělá se vlastně nejdřív tady ten pásek, kde se dějí zkrácení řady, takový vlastně trojuhelníčky. A ty já jsem jako stínovala, na to jsem si kupovala nějaký, tehdy ještě jsem nebarvila příze, tak jsem na to kupovala nějaký sety jako barvený. A takže nejdřív uděláte obrovský dlouhý cancour a pak to vlastně z jedné strany nabereš a vlastně nepřidáváš, jako je běžný u šátku, ale ubíráš. A to je výhoda, lebo vlastně máš taky lepší pocit. Tak, přesně. A jde to pořád rychlejš a rychlejš. Takže je super. A je super i v tom, že já jsem na to spotřebovala hrozně moc takových těch jednoklubíček, protože já, když jsem začínala, když jsem se vrátila k pletení, tak samozřejmě jsem měla takový to, že jsem potřebovala koupit každou přízi, ale kupovala jsem po jednom klubíčku. Což pak ve finále člověk zjistí, že tak jako furt jsem si říká, že budu mít další čepici. Falko. Strašně si šikovný. No. Aj veliký fešák. Ano. Příště se rohypnou. Falko, dělám si z tebe srandu, neboj. Tak a ještě jsem tady vlastně, co jsem udělala, že tady jsem zopakovala ty barvy, co byly tady dole, tak jsem zopakovala ještě tady. No a jak říkám, spotřebovala jsem tam spoustu různých jednoklubíček a zakončila jsem to Labienem Merinem, který teda ještě mám. To si ale vieš, nějakou speciální tiež je hrubší. A zároveň nevadí, že je taký, aký je, lebo podľa mňa to je presne také, čo ty chceš od tej šatky, víš, aby ťa tak objala. Jo. Víš, čo myslím? No, je pravda, že to není úplně jako šátek, který si vezmete k bundě. Ano, toto je taky je na doma. Je to na doma, když je člověku zima, tak se do toho jako zahalit, nebo k televizi. Alebo keď vieš, potrebuješ objatie. Tak, přesně. Takže když budete potřebovat obětí, tak tady je k tomu Westfjords Wanderer, když nebude nikdo jiný na blízku. Hej, presne, tak někdy člověk si musí poradit sám, no. Přesně, a já se ho ještě takhle nadám, abyste viděli, jak to vypadá. Tak, je to fakt kus šátku. Je krásný, ano. Ano. Tak. No a já si myslím, že takhle je asi nejlepší, jo? Že když si ho člověk dá tak to úplně je tak jako padá. No, tak. Takže to je Westfjord Wanderer. Dobre, ja som doniesla tento dokončený, túto dokončenú štolu, ktorú som plietla v našom minulom podcaste kvôli tomu, že som ju chcela Peti ukázať, lebo teraz mám na ňo ešte na jednu verziu od nej ručne farbenej jej klopka a ešte si chcem spraviť jeden v trochu iných farbách, takých jemnejších, tiež dúhových, ale jemnejších. To je od Caitlin Hunter Time Trader a
Ja som urobila vlastne túto časť podľa návodu, túto prvú. A potom som išla freestyle, lebo som si nebola istá, že či mi vystačí tá základná. A chcela som ominúť všetky tie kontrastné. A vlastne som akože doslova išla na doraz, že veľmi málo mi ostalo z tejto, iba akože, aby som mala tesnú rezervu, že aby mi to vyšlo. A tieto som plietla, koľko mi vyšli. A podľa mňa ani nie sú úplne všetky pravidelne rovnaké. Proste som vypletala, pokiaľ to išlo. Áno, a mám tú štolu veľmi rada, je veľmi pekná. Je krásna. Taká krásna, farebná, áno. A dá sa viacerými spôsobmi uviazať. A je tým, že je z merina, tak je veľmi ľahká a príjemná, áno. Že, a samozřejmě můžeš ji mít přímo na krku. Jo. Je krásná. Já ten šátek vlastně, nebo štolu, nebo jak to nazvat, pletu taky. A teď jsem právě v téhle fázi a řeším, jak to budu plít dál a taky jsem došla k tomu, že teď už budu plít jenom freestyle a vlastně přesně to samý chci udělat, že prostě chci vyplést všechny klubíčka, akorát já to asi udělám tak, že tady v té části vlastně to, co mi tady z těch, protože já mám půlku klubíček vypletenou a půlku mám na druhou stranu, protože jich mám víc. A tady tu část chci, ty, co už jsem použila, tak je tady chci jako dovyplést v kombinaci s tou základní barvou a na té druhé půlce chci to samý udělat vlastně jakoby zrcadlově. A oni by byly jinak pěkné, kdyby v tomto byly už iba tenké ty riadky. Že keby se striedali jako tenké, tam vieš aj urobiť fade. Jo. No, tak nějak to myslím právě, no. No, je krásný, moc hezký. Takže inšpirácia. Time Trades? Time Trades, myslím, alebo Time Trader, niečo také. Nie, bude to tam v popise, jako vždy. Tak, dobro. Tak jo, tak já si tady asi sundám šátek, protože je mi docela teplo. Ku podivu. Tak a já mám dneska ještě tady hotovou vestu od Noriko Ishikawa, kterou jsem ukazovala na začátku. Když jsem byla na začátku, tak jsem ji ukazovala v podcastu. A je to test pro Noriko Garter Edge Vest. A nevím, jestli je to vidět, protože nemáme už přirozené osvětlení, ale ona je hrozně hezká barva. Ano, velmi. A je to kombinace vlastně mohéru a kombinace jaku tenkýho. A ten mohér je takový víc do manženty a dodává té vestičce šmrnc, taky jako rozsvěcí. No a je to klasická vestička, ale zajímavá je tím, že vlastně tady má vroubek místo lemu a to jí dělá takovou jako zajímavou výjimečnou. A to samý vlastně ten prvek má tady udělaný vlastně na... to si napletala, alebo už to ne, bylo? To je součástí. To je super. Takže vlastně pletíš a máš hotové. Pleteš, máš hotové. Přesně. A já jsem si i zapošívala nitky tady, co jsem měla, ono jich moc nebylo. Začíná se vlastně vzadu, tady jsou zkrácený a tady vlastně tady tím se začíná, tady tady tím pásečkem. Jo, a... Ešte by som jediné urobila iné, teraz som si uvedomila, že ja by som tu išla do špičky. Jo, teraz, keď som sa na to zahľadila, tak si hovorím, že ako tam je ten garder, tak by som proste iba dodržala tvár toho výstrihu. Ani neviem, že prečo. Akože nie, že by toto bolo zlé, ale že prvú vec, ktorá ma upútala, si hovorím, že urobila by som tam tú špičku, alebo by som išla takto. Já jsem nad tím přemýšlela tady pod paží. To mi totiž přišlo tady, že tady toho gartru je málo, jo, že bych to udělala další trošku a tady ta špička by se taky hodila. Ona totiž Noriko dělá většinou v těch vestičkách pod tím průramkem dělá takový jako véčko a ona tady nejdřív tady přidává, že jo, když se to spojuje a pak zase ubírá, jo, aby to bylo trošku vypasované na těle. A nebo aby to tady prostě neodlíhalo. Prostě tam dělá takový jako véčka a tady to není zrovna. Jo, takže tady bych to zrovna udělala a udělala bych to, ona to dělá normálně hladce a tady bych to udělala z toho gartru. Tak dobré. Ale jinak jako hezká je a nosím jí, je super teď na podzim a je skvělá, že i když si přesto vezmu bundu, víš, že nepřidává, jak je, ona má asi 100 gramů jaku a asi 50 gramů mohéru, takže celá ta vesta má 150 gramů. Velmi pěkná farba a i příjemná na dotyk. Vám ještě to ukážu, o čem jsme si tady povídali. Dneska teda to osvětlení, to nás omluvte, my jsme se prostě zapovídali.
No tak sa to stáva, A no. přiznáme, že se nám nechtělo už pak nic dělat, ale říkali jsme si, že musíme natočit. No, něco, tak když už jsme se akože sešli. chvíľku sme so sebou aj bojovali. Tak. A vybojovali sme tento boj. Přesně. Jsme prostě hrdinky. Tak. Tak. Náš pes nás tady štěká na Ježka zase, ale to je na dlouho. Sakra. Nevadí, no tak budeš štekať. No, tak Ako povídej. sa u nás hovorí, psi štekajú. Psi štěkají. On štěká v každém podcastu, víš. A pak ještě, když ten podcast stříhám, tak štěká ještě na sebe. Protože slyší štěkání. Takže to je prostě... Ty to máš proste komplikované. Ne, to jenom máme psa. Dobre. My jsme rádi. Tak pojďme. Máme malé veci. Dve hotové, lebo bola diskusia, že čo vlastne máme hotové. Nebolo to úplne ružové, ale nemám, lebo som slúbila, že upletiem 2 detské čiapky. Takže toto sú, ten vzor. A musím povedať, že ja keď pletiem detské veci, a nie je to prvá, ktorú som plietla, tak Florence Merlin, povedala by som, že asi ona je francúzska, má nádherné detské veci. A má jeden kardigán a ja neviem, že či detský. A ja neviem, že či to bolo, že podľa jej kardigánu mala princezna Charlotte, keď mala tú prvú fotku v 1 roku, tú narodeninovú, že či to je podľa toho kardigánu, alebo či jej kardigán je podľa toho urobený, že či, ako to funguje. Každopádne má presne ten kardigán medzi vzormi, ktorý mala princezna na svoje prvé narodeniny na tých oficiálnych fotkách. A toto je moja obľúbená čiapka, ktorú ja podľa nej robím. A volá sa, že Little Knot. A ona tu pôvodne má taký akože, že pokračuje to pletenie ďalej a tu je to tak akože uviazané na uzlík a má to aj novorodeneckú verziu, čo je naozaj veľmi príjemná verzia čiapky, ale ja som sa rozhodla tentokrát, že urobím 2 ajkordy a iba som ich previazala na mašličku, lebo vlastne tuto to končí a ostane tam posledných 6 očiek, alebo 7, už neviem. Takže som to vyriešila takto, takže toto bude pre jednu malú slečinku čiapka. A tu presne podľa toho istého vzoru, a zobrala som to kvôli tomu, aby ste to videli, že začala som presne tú istú čiapku, ale urobila som takýto hráškový vzor. Neviem, či to bude, ale snad to bude dobre. Toto je celá hladko a táto je hráškový vzor, čiže idem presne podľa toho istého návodu, iba som vymenila vzor a budú vlastne 2 čiapky detské. A je krásný, teda mně se tady líbí, jak je to tady vyubíraný. Takhle vám to ukážu. Je veľmi... No a tá áno, ona má mašlička, krásne. Má fakt nádherné tie detské. Je to a ešte ona má veľkú výhodu v tom, že tie detské svetre, že naozaj reálne vie, ako vyzerá dieťa, aby ho nič netlačilo, vie, ako to urobiť tak, aby si to dobre obliekalo. Že, to je prakticky. Áno, že nie je to iba na efekt, ale že aj to má. Takže toto, Florence Merlin. Krásný. Já teď zrovna dneska jsem se dozvěděla, že se kamarádce narodilo miminko malý chlapeček, tak tady bych udělala asi s tou antenkou. Choď do toho, lebo vieš, toto je na rok. Aha. A tá novorodenecká je taká fakt, že malá, že to je, že si víš, že super to ide. Človek udělá za 2 večery, jedno malé kopko to bolo. Jasne. To je nejaké veľmi jemné merino, čo som našla a toto je naozaj šup 2-3 to bolo hotové. No to jo, je to moc hezký. A tady to ukáž, co máš to? A toto je nejaké merino s nejakým hodvábom, by som povedala, ale fakt, že neviem, čo to je. To bolo, že ja som sa priznala Petre, lebo ja hovorím, že vieš, že išla som robiť tú detskú čiapku, vedela som, že mám niekde škatulu s jednokopkami a tak strašne sa mi to nechcelo z tej skrine vyberať. A mala som v pokušení, že v práci si zoberiem proste kopku a potom si hovorím, že hanbi sa. Styď sa. Takže som prehrábala skriňu, našla škatulu s jednokopkami a postarala sa, aby som teda vyrobila z jednoho kopka túto malú čiapku, lebo človek tie jednokopka presne na to má. Poď domů. Tak. Takže pes zastabilizován. Môžeme pokračovať. Práve sme sa rozprávali, že toto sú také štandardné podmienky práce z domu, keď žena zvláda všetko. Musí. No tak, ale to určitě znáte. Tak to je, no. Tak a já mám hotový taky malý projekt, který teda ale malý rozsahem nebyl, nebo respektive ten čas, který jsem mu věnovala, tak nebyl úplně krátký na to, že to jsou ponožky. Já je takhle ukážu. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak možná už jste je viděli. Jsou to Vassara Socks od Oli, která má na Instagramu Naked Floral Wool.
A já jsem pro ní testovala ponožky s domečkama a teďko nedávno dala prostě tyhle krásný lístečkový ponožky. Já jsem se do nich zamilovala úplně na první pohled. Stejně tak jako do těch domečkových. A teď má s kočičkama. To budú také testovať. Mne sa strašne na týchto vzoroch páči, na týchto vyvzorovaných ponožkách, že máš vrch iný, spodok iný a že sa tak akože s tým vyhráš. Aj si tak, toto sú také ponožky, vieš, že dáš si ich na nohy a tak okázala, vieš, ukazuje, že sú veľmi pekné. Bych si měla vzít žabky, veď, aby to bylo vidět všechno. Nie, vieš čo? Ja mám také veľké pokušenie, neviem, či ste to niekto videli, ale sú také gumáky, ktoré sú priesvitné. A tie sú na ponožky. A ja potrebujem také gumáky. Ja už som si hovorila, že vlastne ja potrebujem také gumáky, lebo akože mám tie vypletané ponožky a fakt, že by som ich ukázala. No ale to je výborný nápad a to mi připomíná, teda my jsme teď pletli společný ponožky a já jsem holky poprosila, aby mi poslali fotky a Lenča ty ponožky fotila v zahradě v trávě. Ano. A Marta jí píše, no to já jsem si myslela, že máš právě ty gumáky. No a ona, nemám gumáky, mám mokrý nohy. Takže kdybychom měli gumáky, tak pokud někdo víte o průhledných gumácích, tak no oni určite niekde ich majú, lebo ja som v tom videla tie ponožky nafotené, takže niekto ich určite predáva. No, podľa mňa to vieš, aká tam je kombinácia, že niekto plietol a bol taký, že my to chceme ukázať. Když jsem to uplet. Áno, no veď áno, lebo však inak tie ponožky sú také vieš, že kde ich ukážeš, vieš, že kde sa budeš vyzúvať. No přesně, no, ale tak nebo je musíš mít dostatečně dlouhý a pak krátký kalhoty, že jo? Áno, alebo musíš mať podkolenky. No. Inak ja mám jedny podkolenky vypletané, nie upletené, ale akože v merku. Jo. Ja mám také jedny, lebo mne sa páči aj také, že máš krátku sukňu a máš také tie biele, a ktoré sú takto ohnuté, akože ich máš, aby ti nebolo zima. Ja som vám rozmýšľala, vieš, že čo máš, že akože máš tam nejaké leginy alebo nejaké bombardiaky, aby ti nebolo, akože aby ti neťahala na cemr. Áno, že pod tou sukňou, lebo nohy chápem, ale potom máš silonky normálne a mne na tom tak ešte hezky drží ty ponožky. Áno, ale vieš, v tých ponožky. silonkách ti je zima, vieš čo myslím? Teda mne by asi bola, keď máš, lebo tam akože vyžaduje to krátku sukňu. Tam musíš mať ten moment, vieš, že tamto koleno proste musí byť vidieť a potom máš akože ten zvyšok a vieš čo potom? Že nohy v teple a zvyšok... Už nemáme 20. No právě, já rozmýšlím nad tou sukní, víš, že se jako bych do toho šla v kombinaci s těma podkolenkama, pak by se otočila. Nie, lebo ja som seriózne, akože ja som si minulý rok tento problém riešila a ja som si kúpila v Lindexe také legíny, ktoré boli krátke a oni majú tú krajku. Ale zistila som, že oni majú takú dĺžku, že vlastne tá krajka vyčuhuje a vyzerá, že to mám akože na schvál, ale je taká veľmi vyzývavá, takže ja ich nenosím akože, že fú, že toto nie je už asi dobré riešenie, vieš, že to je také, že už nemám tých 20, že možno keby, že tak mi to nevadí, ale toto bolo také, že no by som si to obliekla a potom som bola celý deň, že toto je už priveľa, že to už nedáš. No tak tohle já bych měla si s těma podkolenkama, já si zůstanu u ponožek. Ale líbí se mi to a když má někdo jako hezký nohy štíhlý, tak to vypadá krásně. A oni jsou, že jo, já teda mám jedny takový podkolenky. No vidíš? No počkej, nemám, jako, mám je v klubičkách. Aha, okay. To jsou dvě různý věci. Okay. Protože minulý rok bylo v Novitě, byl louskáček. Takže tady máš prostě na holení louskáčka. Ano, okay. A dneska jsem zrovna ten návod držela v ruce a říkala jsem si, kdy pak bude louskáček, nevím, kdy bude, ale k Vánocům. No to nevím, možná příštím. A hrozně mě bavilo vyndávat ty jako otvírat si ty šuplíčky, to bylo fakt hezký, no. Okay. Tak uvidíme. A to byl jakože advent, hej? Adventní kalendář. Okay. No a bylo tam, kromě klubíček, teda tam byla spousta dalších různých zajímavostí. Mala by si nafarbiť také adventné klubičky, vedela by som sa potešiť, vieš?
Že vidím ten december pred sebou, jak si ty šufličky otvírám. Je to tak, no. Mal by sa nad sebou zamyslieť. No já vím, už o tom 3 roky přemýšlím, ale oni existuje jich spousta těch kalendářů, tak nevím, jestli ještě Áno, ale tak to nikdy nevieš, vieš, každý má taký osobitý štýl. Zamysli sa dvakrát. Já mám jiný nápad na advent, ale to tady nebudu, až to zrealizuju, tak to budu to. Víčka. Ale jinak ještě k těm ponožkám řeknu to, že jsem si vlastně na to barvila přízy, že tahle ta základní je, já dělám takový já tomu říkám double knit socks a jsou to vlastně 2 nitky, které jsou nabarvené totožně, aby ty ponožky pak mohly být stejný. A já jsem měla, minulý rok jsem dělala takovouhle podzimní verzi a zbylo mi, a jeden ten set se mi nějak nepovedl nebo něco takového. Měla jsem prostě 50 gramů tady příze. A tak jsem si říkala, no na co to spotřebuju, a nakonec se mi to hodilo na tyhle ponožky. Super. Jediný, co tam jsem měla za problém, že já jsem nejdřív upletla tady tu nožku a měla jsem tam málo kontrastu. Okay. Jo, takže jsem to celý vypárala a musela jsem fakt vzít bílou, aby to vypadalo hezky, protože ty lístečky v tom zanikaly, nebylo to tam vidět. A takhle už tam vidět jsou a je to, myslím, jsou krásný, jsem spokojená. Teď potřebuji ty gumáky a bude to dokonalý. A může podzim začít? No už začal, no, dobře. Zajtra má být 0. Ježiš, dneska ráno byly 3, tak to jde teda grunt. Cuzirou. Dobre. Tak jo. Posledné. Ja som priniesla tento... rozpletené veci. Áno, rozpletené veci, že čo máme na ihliciach. A priniesla som tento Rike sveter od Catherine Hannibal, kvôli tomu, že ja som na ňo remcela v minulom svojom samostatnom podcaste, lebo som ten začiatok 3-krát párala a koho to zaujíma, už to opakovať nebudem, tak si to pozrite, ale potom prišiel moment, že oddelila som ruku. Keď som sa konečne dopracovala k tomu, že špeci sedeli, tak som oddelila na rukávy, oddelila som telo a potom prišla chvíľa, že vedela som, že budem točiť podcast, bola som v takom akože rannom šmungu, lebo som sa zobudila, takže dnes budem točiť. Brala som tie veci a vedela som, že mi chýba k tomuto moher, že akože už mi končí klbko. Zobrala som moher, ktorý sa mi javil, že je táto biela. Áno. Normálne som, akože pridala som ten moher, plietla som a v jednej chvíli som sa zahľadila a hovorím si, že ja neverím. Ne. Áno. Takže som párala znovu a musela som vypárať celý ten kus s tým moherom, ktorý bol akože iný odtieň, lebo stále to bola biela. A hovorím si, že toto bude musieť byť môj najobľúbenejší sveter, lebo inak pôjde z domu. Akože na šupu. To je, že... Ale já se o něj když tak postarám, kdyby se potřebovala. Dobré, budem na to myslet. Lebo toto bylo... Co k němu chci říct, mně se teda strašně líbí vypracování tady, to napojení na ty rukávy. Protože jak tady je ten raglán, tak to dělá krásný, takový ty šipečky. Ano. Já jsem to ukazovala, jak jsem to ukazovala teď já to tam ukážu ještě jednou. Okay. Tady ten detail je hrozně hezký, teda krásný. Jo, jak to ty dírečky, jak tam jsou, tak to tak hezky, no je to prostě krásný. A je to teda, je to na omak, je to nesmírně jemný. Áno, je to krásný. Knitting for Olive, merino a moher s hodvábom. A keďže ja už som z tejto kombinácie robila viac vecí, tak mám vyskúšané a moher je veľmi jemný, takže viem, že budem OK s tým okolo krku a proste mám túto kombináciu rada. A v momente, keď som uvidela tú Snow White, čo je akože snehová biela, tak som vedela, že to bude on. Krásny. Toľko z môjho rozpleteného. Akože nie je to jediné, lebo však všetci vieme, ako som na tom zdisciplinovala, ale tak toto je. Svobodně nahazuješ. Ano, svobodně nahazuju. Přesně tak. Tak a já mám taky jednu rozpletenou věc a to je Shadow Lines od Anne Units a to je můj test, který mám mít hotový brzo, do 12. října. A já jsem dostala dlouhý termín, což u mě znamená, že mám dost času a pak nestíhám. Takže já z toho svetru dneska je kolikátýho, 2. nebo 3. dokonce 3. už. 3. dneska je 3. října, tak já z toho svetru mám udělaný přesně toto. To jsou záda, prosím. Jinak je to velmi pěkné. A je to merino a je to moher. S hedvábím taky a ten svetr má teda už teď má historku,
Ja to stejně dělám kvůli těm historkám, to je jasný. No však jasné, však preto teraz, vieš, o čom by sme hovorili. Přesně. To by bylo také fádné. My potrebujeme mít naše storky. Totiž, jo, a já ho tady ten vypářu, ale já jsem vám to chtěla ukázat, protože já jsem začala nejdřív takto. A takhle, když na to teď koukám, tak se mi to v té kameře snad zase líbí víc tohle, ale nebudu to plít. Ale já jsem zjistila, že se mi prostě ta kombinace, kdy máte tady ten ribbing a pod tím ještě jakože linku, dělanou tím ribbingem a pod tím ještě jednu linku, tak na mě už to bylo prostě moc. Jo. Takže jsem si říkala, že takhle ne, že se mi to vlastně nelíbí. A pořád jsem nad tím přemýšlela, už tady se mi to zdálo divný. A říkám, tak udělám ještě jednu tu linku a pak uvidím. No a nakonec, přestože jsem... Je to tak lepšie. To, čo si teda, áno, je to lepšie. Je tam veľmi ostrá. Teda pre mě. No a je tam toho jakoby moc v tom designu, mi to přijde. Ano. No ale já jsem si totiž myslela, ten záměr byl takovej, že tady vlastně udělám ty tenký linky a on je to pak svetrdové, takže že okolo toho Včka ten lem udělám v té tmavě modrý, lemy udělám tmavě modrý, že se to tím jakoby spojí, jo. Ale nevím, nebylo to prostě ono. A já jsem chtěla nejdřív, teda myšlenka byla udělat ty ribbingy tmavě modrý, jenže jak jsem to tam napojovala, tak to nevypadalo hezky. Jo? To je oveľa krajšie. Je to jemnější takový, ano. Tak to jsem ráda. Tak můžu plíst dál prý. Ano, takže tohle je veľmi... shadow lines. A som teraz takto akože dodatočne veľmi príjemne prekvapená z toho, aké to je ľahké. Je to ľahké. Že na to, že vlastně máš dvojkombináciu, tak je to velmi také ňuňu. Jemné, ľahké. No já jsem z těch kaos jsem byla taková nadšená, jsem koupila v Daňsku, nevěděla jsem si vybrat barvu, že jo. Ona, ta originální verze je ve dvou barvách. Aha, okay. Jo, že se střídá, ona má černo-bílý a pak má ještě jednu, myslím si, verzi. No, ale já prostě 2 barvy je pro mě málo, takže já mám 5 barev, takže tak. Takže to je můj rozpletený projekt. Tak to je od nás všetko tentokrát. Nie, že by sme nemali o čom kecať, ale už sme veľa prebrali. Myslím tém, odkedy som prišla, lebo tak to proste vyšlo, takže aj by sme vás asi nezaťažovali všetkými našimi súkromnými detailami, ktoré sme preberali. Ja si vždy znovu pripomeniem, že pre mňa je Petra prípad aj príklad, lebo toto je presne tá situácia, že niekedy sa hovorí, že už nemáte žiadnu šancu mať vo vyššom veku priateľov, akože že už sa nenachádzajú, že buď si tých priateľov získate ešte na škole, ale že už sa to potom akože nezopakuje. Nie je to pravda, neverte takým kecom. Lebo na to, že reálne koľkokrát my sme sa v živote videli? 5-krát? 4-krát? My si tak ideme. Jo, že asi. Česté slovo, že od prvého momentu, keď sme sa videli podľa mňa prvýkrát, kde nám bolo obidvom jasné, že aj sme niečo akože sa učili pradenie, ale aj sme veľa kecali a odtedy seriózne my sa stretneme a ideme na jednej vlne v sekunde, keď sa uvidíme. Nie je to pravda, môžete mať priateľov. Pletenie vytvára nové priateľstvá. Tak. To je s týmto na perách. Úžasný a děkuju. Já to mám stejně. Já děkuji. A teď jsme skvěle nahrála, protože já mám ještě pro vás jednu, my teda ještě 2 věci. Ano, 2 věci. Vylosujeme klubíčka z minula, myslíme na to, ale teď je nechceme už losovat tady za tmy, takže vložíme sem pak výherce, který vylosujeme zase náhodným výběrem. Ano, a aj to dáme každá na svojom Instagramovom profile, aby ste videli výhercov zo Slovenska aj z Čiech. A sú to kopka z minulého podcastu, ktoré Petra farbila a priniesla, keď sme točili u mňa v práci. Tak a já mám něco, co jsem vlastně připravovala už na minulý podcast, ale z technických důvodů se to nepodařilo. A tak jsem to udělala teď a dvě z vás. Je to nový design hrnečku. Ale ten je velmi krásný. A ten je speciální v tom, že tam je čeština i slovenština. Takže takže je tam napsáno pletení nás spojuje a pletení nás spája. Wow. A ještě to říká jednu věc, a to je, co je lepší než pletení? Pletení ve dvou.
Takže tak to je. Perfektně, krásný. Takže takhle takhle to vypadá. Já pak je budu i prodávat, ale 2 z vás, který nám napíšou nějaký komentář, tak dostanou tyhle tumblery. Perfektně, nádherný je. Ono totiž tady ta ovce plete z té lamy a ta lama plete z té ovečky. To je prostě přátelství na života na smrt. Premyslené, chápem, je to premyslené prostě. Takže tohle napište nám do komentářů, třeba s kým rádi pletete. Alebo by ste nám mohli napísať, že či vy máte taký sveter, ktorý nenosíte napríklad. Jo, to by ste taky napíšte nám, že či ho máte a že čo ste s ním urobili, alebo či sa na neho dívate tak, jak my, lebo očividne my sa na neho v tej skrini dívame, lebo máme málo svetrov, tak ešte ďalšie pridávame, ani nenosíme. Iba ich v kurátorskej zbierke opatrujeme starostlivo. Tak. Já teda tady ten už jsem dneska hledala dlouho, protože byla hodně hluboko. No vidíš, přišla stále je ve skříni. Tak jo, takže my se rozloučíme, jak vidíte, tak je už úplná tma, takže už barvy jsou špatně vidět a tak dále, už jsme toho napovídali hodně. Děkujeme vám za pozornost. Výherce sem ještě přidáme a uvidíme se zase někdy. Vidíme se na budúce někdy, nevíme kedy, ako nám život dá. Asi někdy, možná přes zimu. Možná, to vyjde. Uvidíme. Tak majte se dobře, dovidenia. Mějte se krásně, hezký podzim. Naschledanou.